Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 38, 52, 54, 61, 8, 35, 50, 10, 9, 31, 11, 56, 70, 12, 27, 32, 64, 39, 78 a číslo 23. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 1, 6, 5, 8 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.